touchgear.cz. Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videjka. Po celkem dlouhý době, to je nějaký komentovaný replay. Je to daný samozřejmě tím, že teďka každý den dělám videjko ze série jak na devítky, to znamená, že veškerý můj gameplay v podstatě vidíte a jsou to jenom ty devítky. Včera jsem hrál na streamu VZ 120 do série, ale moc se mi s ní nedařilo, takže jsem po nějakých 25 bitvách s tím tankem si řekl, že si spravím náladu na něčem jiným a celkem atypicky pro mě jsem sáhl po E4. Atypicky tím myslím to, že nejsem úplně fanoušek desítkových TDček, nejsem nich dobrý, neznám ty pozičky, nemám s těma desítkovýma TDčkama moc nahráno, rozhodně je to moje nejméně hraná klasa na desítkách, nebo možná obecně. E4 za prvý dostala tady tu celkem luxusně vypadající legendárku. Můžete mi do komentářů napsat, co si o ní myslíte, jestli se vám líbí, ale mně se tady ta legendárka líbí fakt extrémně moc. Konečně to vypadá jako kamo a ne jako vomalovánka, takže za mě velký palec nahoru. Plus má E4 v patchi 10.0 a dostat celkem zajímavý rework, buff DPM, buff armoru, nějaký další změny. Kdybyste chtěli vidět všechny ty změny, tak doporučuji se podívat na záznam mýho streamu z testu patche 10.0, záznam streamu pár dní zpátky, nebo záleží, kdy na to koukáte, na náhledovce vzor 55 najdete. A tam se dozvíte úplně přesně všechny ty změny. A který se ale ještě můžou změnit samozřejmě, protože tam to byly změny na testovacím serveru. E4, velmi zajímavý stroj a dostal jsem tady celkem nepříjemný los na Normandii proti Fochovi praseti Minotauru 5-7 hevině dvěma typům a škodovce. Já totálně klulesák, absolutně netušíc, kam se s TDčkem na této mapě jezdí, korce E4, která nemá moc gun deprese. Ale máte věž a ta věž je něco, co mě na té E4 hrozně baví. A E4 mě reálně začala bavit, obzvlášť po této bitvě, fakt jako hodně, hodně moc. Takže na streamech možná v následujících dnech. A pak v patchi 10.0, až E4 bude reworknutá, tak rozhodně se můžete těšit na nějaký daleko zálejší E4 gameplay. Tak. Já jsem se rozjel sem k tomu majáku, nebo co to je, nebo jsem k té vyhlídce. Protože je tady rovná plocha, jak jsem říkal, E4 nemá úplně moc dobrý sklopení dělat dolů, to znamená, měl bych problém hrát na midu. No a tadyhle celkem to zatím vychází. Objevilo se tamhle vlevo prase a to prase si zapamatujte, protože to prase tady bude dělat ještě celkem nepříjemnou paseku. Tak, tady jsem zkoušel na sidescrap 5-7 heavinu, ale bohužel sidescrap E4 rozhodně není nějaký spolehlivý, takže jsme tradeli s tou 5-7 heavinou ránu za ránu. Takže já už teďka vlastně hraju jenom na polovině HPček. Což je právě možná něco, co mi na těch TDčkách nesedí, že vy máte máte velkou alfu, ale máte málo HPček. A já jsem ze svého playstylu s metkama, s heavinama, i slajtama zvyklej tradovat HPčka za DPMko. Bohužel to s TDčkama úplně dělat nejde a jo, já jsem sice každou tu ránu, která do mě přišla, outtradenul, to znamená, dal jsem větší damage, než jsem dostal. Ale skrze to, že mají desítkový, nebo že mají TDčka obecně málo HPček, tak už mi tolik HPček vlastně nezbývá. Teď jsem měl obrovský štěstí, že mě neprobilo to prase. To úplně easily mohla být pene a pak bych byl na ránu. Tadyhle přijde, pokud se nepletu, celkem... No, nevím, jestli tady ta rána proměnila. Upřímně nevím, protože to Minotauro se despotlo. Až se spotne, tak uvidíme, kolik má HPček. Tady naše 5-7 heavina bohužel zařvala na to prase. No a já čekám, jestli ta enemy 5-7 heavina nebude třeba... Jestli neudělá nějakou chybu, nepíkne mi, nebude se snažit mi dát ten track. A jelikož se to neděje, teďka mě teda opět bounclo prase, což je obrovský štěstí. A zasvítilo tam, že už mám 3200 nabouncováno, což není vůbec málo na E4 a jsem opravdu zvědavý na E4 po buffech, protože podle mě to bude jedno z nejvýkonnějších desítkových TDček, třeba top 3. Ale necháme se překvapit, v jakém stavu přijde E4 v patchi 10.0. Teďka v
téhle tý fázi hry, kdy už to opravdu nevypadá dobře, teďka je skóre 3-5, to znamená 2-4. Já a náš Jagdpanzer proti enemy full HP Jagdpanzerovi, 5-7 hevině, Minotauru, který je na polovině HP, možná jsem ho trefil, možná ne, pak se podíváme po bitvě a typovi na one shot. Velmi nepříjemná bitva, situace. Já jsem vlastně chtěl okomentovat ten move, proč jsem tady vlastně odjel. Já chci teďka držet distance, chci ideálně hrát na co největší vzdálenost od toho prasete a od tý 5-7 heaviny. Tadyhle jsem ale zkusil tu ránu na toho Jagdpanzera. Já jsem se nechtěl úplně zastavit a plně si doměřit, protože on by mě pravděpodobně zabil, nebo respektive trefil, nemohl by mě zabít, ani kdyby si dal maximální roll. A tím, že jsem popojížděl dopředu a dozadu, tak jsem mu celkem efektivně znemožnil trefit mi tu kopulku, bohužel jsem za to taky netrefil tu ránu. A no, nevadí, hlavně, že jsem ten damage nekoupil. Tak, teďka by bylo velice fajn si zabít tu 5-7 heavinu, kterou tady jsem se staklil ten kámen celkem hloupě, ale padá mi ten roll. Trefuju celkem hodně šťastnou ránu hned vedle toho kamene a ta 5-7 heavina mě ještě bouncela. Takže já z toho mám killshot a damage, aniž bych nějaký damage ještě dostal. Vedle mi, jo, tak jsem trefil ten blind na to mino, ale byl to low roll. Byl to celkem low roll, dal jsem jenom nějakých 511 přesně. Ale trefil jsem ten blind, to je dobrý vědět. Ale to jsem si v té bitvě úplně neuvědomoval. No a teďka, celkem svízelná situace, já vím, že tady je ten Jagdpanzer a že někde ze spoda na nás jede Minotauro a typ 68. Pravděpodobně píknou prostě tady, že jo, takhle kort mino, že jo, 10 stupňů deprese, prostě píkne tady. A já jsem si říkal, co je nejlepší pozice teďka a došel jsem k názoru, že tady ten kámen, protože já mám za sebou toho Jagdpanzera, takže mě nic nemůže najet ze zad. A já spoza tady toho kamene se můžu za prvý skryt před tím Jagdpanzerem, kdyby mě vyjel, a i před těma tankama, kdyby mě vyjeli tudy. Tak ten kámen je tady úplně perfektně daný a je to snad poprvé, co jsem ten kámen nějak reálně využil k nějakému clutch play. Jinak všímejte si počtu nábojů, já na E4 vozím celkem málo APCerek a hodně héček. Tady té bitvě jsem ani jedno héčko nemohl, nebo neměl jak využít, takže ta munice začíná pomalinku docházet. No a na to třeba si dát maličko pozor, že s E4 není radno mít nějaký úplně jolo šílený setupy s 10 héčkama tak. Nebo samozřejmě můžete, že jo. Znám dokonce i člověka, který hraje E4 full hé. A hraje prostě H4, ale to jako, kdo z nás je takový blázen, že jo. No, najelo tady na mě to Minotauro mě bouncuje, velký štěstí, bohužel mě probíjí ten typ, ale trfil mě do boku, to se nedá nic dělat. A to Mino teďka, chtělo to prase ho bouncelo, to znamená, že já jsem si tady za free sežral killshot. A ten náš Jagdpanzer to teďka dělá dobře, to enemy prase je furt tam někde vlevo a ten náš Jagdpanzer by se teďka měl zajímat o toho typa. No bohužel, já jsem už samozřejmě trošičku panikařil, protože ačkoliv damageově ta bitva zatím není úplně crazy, tak průběhem, já jsem se už tady v té fázi hodně solidně klepal. A tady se bohužel stane, že mi nevíde ten snapshot, já jsem chtěl co nejrychleji tu ránu vystřelit, ať třeba nedostanu ránu od toho typa, bohužel jsem dostal ránu a ještě netrefil, takže ten typ teďka zapl kapky a velmi nepříjemná situace, kdy na mě jede ten Jagdpanzer a zároveň vím, že mě tady píkne ten type. To znamená, já musím zároveň se snažit sledovat to prase a schovat se před tím prasetem, ale zároveň být předmířený tady na ten ridgeline, kde mě píkne ten typ 68. Takže já jsem se schoval, pořád pre-aimuju ten ridge, kde by mě mohl píknout ten type, za předpokladu, že to nejel nějak objíždět. Prase se tady se mnou honí kolem dokola a ten typ teďka velmi správně, on čeká na to prase. On pravděpodobně třeba si říkal, že mě to prase už zabije, tak on nechtěl umřít, takže čekal, ale dal mi tím pádem možnost se dostat takhle. Je to celkem dost pauzovací replay, ale je to jedna z nejvíc klačových her, který jsem zahrál za fakt hodně dlouhou dobu, takže mi to
Odpusťte, aspoň tady vám ukážu nějaký moje myšlenkový procesy. To prase teďka musí obět celý tady ten kámen, aby na mě mohl. A já mám věž. Teďka koukám na toho typa, který mě píkuje. Stíhám mu dát tu ránu. A díky tomu, že mám tu věž a že jsem se najel tak, jak jsem se najel, tak teď jenom můžu odcouvat od toho prasete. Tady naštěstí to nevyšlo, o vteřinku. No a samozřejmě tady já mám teďka velmi silnou pozici, protože to prase má velkou superstrukturu. Já můžu jenom mikropíkovat tou věží a teďka mi došly APCRka. V tuhle tu chvíli mi došly APCRka. Já si nepamatuju, že by mi v té bitvě došly APCRka, takže jsem to vůbec nepostřehl tady ten fakt. No, to prase to nedělá úplně chytře, chtěl na mě najet, já mu dávám ránu přes pás. On se opravuje, ale skrze to, že je nalepený na tom kameni, tak se nezvládl otočit, protože ho ten kanál kámen blokoval. No a v tuhle tu chvíli já jsem už začal jásat, protože tady se jenom musím dát pozor, abych mu nějak netrefil hloupě třeba bok. Takže si trošku radši odsouvám, trefím ho do těch dveří tady. A teda vyhrávám tady tu bitvu 20 vteřin před koncem. Bylo tam 5 killů, což je celkem vtipně smutný, o 15 damage mi uteklo 7000. Což je škoda, ale když jsem tu bitvu dohrál, tak se mi tak klepaly ruce a fakt jsem se cítil, jako bych zahrál nějakou 9000. Protože bylo tam na konci klač 1v2, já proti ten typ a prase. To prase bylo full HP, celkově ta bitva byla taková, měl jsem z ní velmi příjemný pocit, myslím si, že si zaslouží tady místo na hlavním kanále. Bylo to teda Mko, byl to válečník, high caliber, Redley Walter se za 5 killů. Velmi pěkný zárobek, protože tři medaile, který mám, tak vydělávají kredity, což je fajn, jenom tam chyběl myslím Kolobanov, ten taky vydělává. A 1730 base expu, skoro 7k damage. Velmi povedená hra. Pro jistotu se podíváme ještě na to mino, jestli jsem ho teda v skutku trefil, nebo ne. A to mino jsem trefil, mám do něj 3 penetrace za 16 damage, takže to by tak nějak vycházelo. Takže toliko k E4. Já stroj můžu rozhodně doporučit. I má dobrou linii. Když nepočítáme T28 prototypa, ale mně se s T28 prototypem nehrálo špatně. Tam jediný pain, nebo největší pain je ta pohyblivost. Ale v peči 10.0 má právě i proťák, i T3, i E4 mají dostat buffy, nebo celkově jako trošičku reworky. Takže vás chci tady tím replayem asi týznout na linii na E4 a E4 jako takovou v peči 10.0, protože po peči 10.0 to bude velmi dobrá linie. Neříkám, že teď není, ale bude ještě lepší a můžete si třeba tu E4 začít expit a ti pak máte ready Buffalo v příštím velkým patchi. Tak jo, doufám, že se vám replay líbil, pokud jo, samozřejmě budu moc krát rád za palec nahoru, v popisu jsou všechny potřební odkazy, znáte ten drill a my se vidíme u nějakého dalšího videjka nebo streamu. Mějte se moc pěkně, zatím ahoj, čekněte Extra Blitz kanál, kde taky najdete nějaký videjka s tankama v shopu. Zatím. Pokud by ses chtěl podívat na víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj Extra Blitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ.